Nabízíme ke koupi prostorný a světlý byt o dispozici 3+1 a výměře 70 m², který se nachází v klidné části Praha 8 Trója v ulici Svídnická. Byt je umístěný ve 4. patře panelového domu s výtahem a i když je určen ke kompletní rekonstrukci, má opravdu dobrý základ. Skvěle řešený půdorys, díky kterému působí ještě větším a vzdušnějším dojmem, než jak napovídá samotná výměra. K bytu patří sklepní koje a v domě je k dispozici také kolárna, která prošla rekonstrukcí teprve nedávno. Samotný dům je celkově ve výborném stavu, je zateplený, má novou fasádu, opravené společné prostory, výtah. Byt je v družstevním vlastnictví, ale anuita je již plně splacena a je zde požadavek na bezúplatný převod do osobního vlastnictví, což je velkou výhodou, ať už hledáte vlastní bydlení nebo zajímavou investici. Lokalita potěší všechny, kdo chtějí žít v klidu, ale zároveň mít vše potřebné doslova za rohem. V okolí je bohatá občanská vybavenost, školy, školky, obchody, lékárna, pošta, zdravotní středisko i obchodní centrum Krakov. Sportovně založené potěší blízkost areálu Joudrs, moderního plaveckého areálu Šutka, cyklostezek i parků. Pro milovníky přírody a klidných procházek jsou tu Čimický háj, Drahaňské údolí a kousek odtud i zoologická a botanická zahrada. Dopravní spojení do centra je velmi pohodlné. Autobusem jste za pár minut na metru C Kobylisy. Pokud hledáte místo, kde si můžete vytvořit nový domov přesně podle svých představ a zároveň být v příjemné lokalitě obklopené přírodou a službami, tenhle byt rozhodně stojí za prohlídku. Rád vás jim osobně provedu a zodpovím jakékoliv otázky.